stay or should I go? Takže jo, dámy a pánové, já vás zdravím, já jsem Dárn a vítám vás u dalšího dílu ze série Far Cry 4. Proč začínáme v této budově, chtěl bych vám moc něco ukázat, a to je to, že když si vlezeme tady do téhle skřínky, tak nemáme skoro žádný peníze. Měl jsem tady mega a rozhodl jsem se udělat jednu záležitost, a to bylo, když se tady podíváme, koupil jsem si všechny mapy, které byly dostupné, měl jsem milion, prostě potřeboval jsem se těch peněz zbavit, abych si udělal trošku místo v peněžence. A koupil jsem si teda všechny mapy, které mi ukážou všechny lokace, zajímavé místa, sošky a různé kraviny jako propagandy a takový ty zvony, nebo ne zvony, ty mlínky, kterýma se dá otáčet. Tak zbraně nějaký se mi nový povolili a to z toho důvodu, to vám hnedka ukážu. Každopádně já se tady ještě doplním, co potřebuju, to je určitě ončo. Tady len z výbavu, já myslím, že výbavu mám sebou dostatečnou, nedoplním si náboje, výborně. Tak, ale co se tady dělo za kamerou? Dělo se tady toho spousty a to je to, že když se podíváme, kde se nacházím, tak se nacházím v jedné z těch velkých pevností. Já samozřejmě blbec jsem to natáčel, ale obraz i zvuk se nějak nepovedl, takže bohužel tohle to pak budeme dobíjet ještě jednou. Naštěstí tady u těch velkých pevností a u těch stanovišť to jde, že to můžete dobíjet několikrát, takže tohle to si pak ještě jednou zopakujeme. Říkám, nepovedl se mi zvuk, furt mi to tam šumělo, ty co chodí na stream ví, že tenhle ten problém řeším při každém zapnutí streamu. Prostě blbne mi tam zvuk. Tak teď se pokouším to nějak nahrát, doufám, že to vyjde konečně. Tak když se podíváme na mapu, co jsem tady dělal. Ano, udělal jsem všechny vedlejší úkoly, které se tady dali najít, s tím, že jsem si nechal jenom tu příběhovou linii, plus tedy jsem si dobil tady tu jednu pevnost a sehnal jsem si nějaký kamiony, nějaký zbraně, vylutoval nějaký zvířata, všechno možný. Tak teď se podíváme na, máme tady nějaký teda 16 dovednostních bodů, určitě bych to chtěl vyplácat tady do pana Tigra. Všechno, co půjde, bych chtěl využít. A pak příběhovou linii se budu potřebovat dostat k tomu, abych měl víc života. Ale to potřebuji právě tu příběhovou linii. Jo, takhle, jasně. A potřebuji ještě... No nic, vyplácáme to všechno toho Tigra. Ono ke konci se dostaneme k tomu, že budeme mít zkušenostních bodů zbytečně moc a nebudeme moc už dál rozsázet vlastně tady do té naší... Hele, tak to si taky dodáme. Jo. Výborně, a už mě to tady asi nic nepustí. Ne, už mě tam nic nepustí, takže si rovnou hodíme tady i něco vedle, tady si dáme první pomoc, jasně. No, tohle bychom nemohli, protože to stojí dva body a já už nemám žádný, aha, výborně, takže si tady zkusíme něco vykraftit, vykraftíme si, jo, mám tady větší peněženku, ta se určitě bude hodit. Takže už jsem si mohl udělat větší peněženku, na batoh na návnadu nepotřebuju, ale na šípy si určitě vylepším, ještě můžu jednou, výborně, ještě můžu jednou. Takže to už máme naplno, takže rovnou uděláme i ten batoh. Zbyly mi nějaký kůže určitě, když se podíváme, jo, tak tady mám teď bordel, momentálně to ještě půjdu prodat. Ten bordel to jsem zapomněl prodat, takže si ještě půjdu vyprázdnit inventář, ať jsme pěkně prázdní na cestu a pokusíme se poustnout teda dál někam na tu dějovou linii, chci vědět, co se tam bude dít. Čekej, ta skříně dole samozřejmě, že jo, samozřejmě, nečekaně. Tak jo, rozbijem si hubu, jenom tak pro začátek, pro srandu pěkně, jinak moc jsem se těšil tady na ten Far Cry, protože strávil jsem tady několik hodin za kamerou tím hraním těch vedlejších úkolů, abych měl jakoby připraveno, abych jsme se tím nezdržovali, pak si samozřejmě budeme dělat, až dohrajeme tu příběhovou linii, tak bych chtěl ještě pokračovat s tou sérií Far Cry 4 a to, že bychom si udělali nějaký znova ty dobíjení těch pevností a taky ty záležitosti, tak sell, tady prodáme teda veškerý ten bordel, co u sebe máme, protože to máme fakt hodně, no, pěkný to je. Jo, ten nechci prodávat, počkej. Jo, jak vidíte, mám stále prostě 16 medvědů. Ještě jsem to nevyplácal. To si necháme tady to, zelený list. A ten máme dopis, si necháme. Tak, já myslím, že máme všechno. A teď se můžeme pomaličku přemístit k nějakému tomu dění, takže já nevím, jestli to tady střihnu. Střihnu to tady, ten přesun. Jak jsme daleko? Sabal je tady, ne, tak to nestřihnu, tak poletíme helikoptérou. Když tady máme helikoptéru. Tak počkej, kde seš? Tady seš, jasně, samozřejmě. Jinak do Far Cry 4 jsem se zamiloval, tyjo, ale je to prostě krásný místo. Kdybych si měl vybrat, kde budu žít, tak to bude určitě tady. Kdybych si měl vybrat být postavičkou nějaký počítačový hře, tak budu určitě AJ. Vlastně hlavní postava Far Cry 4. Možná poznáte i rozdíl na mém mikrofonu, zkouším teď to nahrávat trošku jinačí technologií. Měl by tam být odstředěný ten šum, tak já doufám, že se mi to podaří, že to
nebudu muset natáčet znova a znova. Jestli to podaří, jo, jestli to nepodaří. No, moje nervy. To je krása tohle, to je prostě něco úžasného. Zbožňuju teda. Opravdu jsem se tady zamiloval. Tak, pojďme za Sabalem teda. To esko na té minimapce dole vlevo, já nevím, jestli to bude dost čitelný. Kvůli rozlišení 720, který používám, ale to esko dole na minimapce nám označuje místo Sabala, což je jeden z těch dvou hlavních postav, pro kterými děláme ty kšefty. Co je tady to? Počkej. To je stanoviště, aha, počkej, tak kluci, jako bych tu nebyl. Jako bych tady nebyl vůbec, to si mě nevšímejte. Já totiž potřebuji dojít doletět za Sabalem. Tak Sabale, já tě rád vidím. Ale ať už jsme tam, pro boha. Nějaký chatrči se tady schovává, zase budeme mít určitě nějaký střihy. Jinak v posledním díle jste mohli vidět, že tam byl u toho Gajana, který pro nás měl ty kiratský týdny toho oblečení, nebo jak se to jmenovalo, tak tam byl rozbitý zvuk, to protože mi to označili na YouTube. Označili mi samozřejmě i to moje intro, který jsem používal v 5 dílech předtím, tak mi ho v 6 díle označili, což mi přišlo docela směšný, takže jsem to přerendroval znova a najednou to fungovalo, najednou mi to nevadilo. Tak, tady si zrušíme tady tradu propagandu, podívám se, co to po nás jde. Jako vážně? Ou, já budu zase křivej. Jsem teď zvyklý na CSko, takže můj aim tady asi nebude fungovat tak, jak si, bych si představoval. Tak, počkej. Jo, tak to nevyšlo, no tak nic, tak možná příště. Trošku odchrchlám, ať se mi líp mluví, mohl bych se rovnou i napít. Počkej, jo, Sabale, kudy za tebou? Jo, tudy. Počkej, jo, ty tady sedíš takhle, jo, tak dobrý, tak pokecáme. Trošku napiju toho. Sabal. Победитель вернулся. Теперь повстанцы смогут продолжить свое дело. Мне пришлось сделать трудный выбор. Для Амиты данные важнее жизней. Данные, которые могли и не пригодиться. Выбор был очевиден, брат. Это выбор Махана. Это золотой путь. Дорога, которую указал нам твой отец. Я знал твоего отца. Я уважал его. И принял этот путь. А что тогда насчет Амиты? Пойми, я не отрицаю ее заслуг. Но лидер должен быть один. Иначе не достичь цели. Это слова твоего отца. Тебе надо понять его и понять нас. Монастырь ждет. Ježišmarja, tady bude ta nechutná scéna, no to se mě teda moc nechce do toho kláštera, no ale budíš. Tady jsme někdo měli ten náš lítací prostředek, který my samozřejmě budeme využívat hodně. A to jen z důvodu, aby jsme si ušetřili 900 metrů, no tak to každopádně letím jako. No já už jí nemám tu gyrokopter, jo mám jí, samozřejmě že jí mám, pojď, naskoč. Naskoč. Výborně, tak a letíme na výlet. Já to tady když tak střihnu a ozvu se až budu na místě, jo? Takže zatím. Takže jo, pomalu se dostáváme zpátky do kláštera v naší dějové linii, jak nás poslal slavný Sabal. Tak, objevili jsme novou oblast. A tady to pěkně zapíchnu do rybníka, ať se ne to. Je to rybník? No, okay, rybníček, dejme tomu. Tak, počkej, kudy nahoru? Nějaká cesta tady, hop. Hop, vyskoč tam, brouku, pojď, dělej, nemáme čas, pojď, vylez to, pojď. Ukaž, jaký jsi frajer, no vidíš to. Nevidíš, že jsi to zvládnul, tak. Já tebe taky tě rád vidím. To je paráda, že některé ty slova jsou těm, v tom ruském dubbingu rozumět. Jenom ptali se mě lidi, proč tam mám ten ruský dubbing, já to sám nevím. Nevím to, prostě nejde mi tam dát anglický. Steam Cloud, nebo jak se to jmenuje, přes který je to jakoby nainstalovaný, tak si pamatuje tohle nastavení a prostě mám tam ruštinu. Když hrajeme multiplayer s Michaelem, tak mi to prostě nedělá. Tak tam mám normálně anglický dubbing, takže nevím. Kdyby mě někdo věděl, jak mi pomoct, tak si klidně nechám poradit. Syn velikého Mahana. Sabal сказал, что ты готов узнать, чему служил твой отец. Банашур, бог богов, создал мир песней. Благодарим его за это. Слава богам, дарующим жизнь. Возьми корзину подношений. Tak, vezmeme obětní koš, jak nás posílá, ale karma, jo.
Budeme honit karmu, tak. Jelikož já už tohle to jsem dělal, vím, co mě tady čeká. Свеча – это напоминание, что рост начинается со стремления выйти за рамки. Так, tohle co my už samozřejmě víme, tady se jdeme taky zatočit mínkem, můžu to přeskočit? Nemůžu to přeskočit, to je škoda. To je škoda. Tady chodit s tím, fuj, tamhle se mě vůbec nechce, ale ble, tam se mě vůbec nechce. No nic, budeme to dělat postupně, jak nám říkají. Молитвенный барабан помогает очиститься от дурных мыслей. Прощай. Vidíte, karmu mám už level 6, to taky jsem tady toho dělal dost, tak teďka určitě půjdu sem. Ne? Jo, dostali jsme nějakou zbraň za tu karmu 6. Jak to, že nemám jít sem? Co se mě to stalo zase? Jsme to laglo nebo? Ne, ježišmarja, ježišmarja, ježišmarja. Počkej, dojdeme si teda ještě semka, jasně. A to zapomněl, ten postup se zapomněl, ale věděl jsem, že to ještě musím dělat, akorát jsem měl pocit, že tohle mám až na konec. No a teď teda tu opičárnu, co se mě teda vůbec nelíbí, to jsem vůbec nemusel dávat do toho Far Cry. To jako, že já jsem dobytek a prase, ale tohle je fakt nechutný. Co je? No tak, jo, aha, on už je tady. No dělejte něco, ale kluci. Já tady na to nemám celý den. Mám být u toho vůbec? Ježišmarja, on mi tam naskočil ještě něco jiného. Ani běhat se tady nedá, sakra. Tak. Dobře, zase nějaká karma mi naskočila, teď se jdu teda podívat na tu opičárnu. Čekaj, já ti to sem teda vrátím, výborně. Tak, konečně. Sabal tebe cení, prosil, чтобы тебе позволили увидеть. Великий демон Йелунг живет в каждом человеке. Он тешит нас сложной надеждой. Коза, которую мы убьем, насытит и успокоит его. Tyhle ty oběti těch zvířat, to je fakt nechutný, jako to. Se na mě nezlobte, dámy a pánové, já ti jako jsem teda hovado, ale tohle to teda nemusím. Jo, kdyby tam obětovali nějakého toho červeného panáka, který tady běžně střílíme do řepy, tak by mi to nevadilo, ale prostě zvíře proč, jo. Teda, i když je tady taky zabijeme, jo, ale prostě je to součástí té hry. Neboj se nic. Sakra, to budu dělat zrovna v noci. No to snad není možný, ale tohle to. Ježišmarja, teďko máme tady totiž hlídat. Máme tady ohlídat, oni nám to tady chtějí celý zadělat bombama a my to máme hlídat, jo. No jasně. Ježišmarja, to jsem fakt nechtěl, jo, jinak mám tady novýho mazlíka někde. Tady je můj nový mazlík. Ten se mě hrozně líbí, mně se líbí ten modrý zaměřovač u toho, ten je fakt bombový. Tak samozřejmě nám tady teď všude budou pokládat bomby a my musíme zabíjet u toho pokládání, aby je nestihli položit, počkej chlapa. No a teď to tady prostě bude drsný. Já tady určitě několikrát umřu, jak se znám. Okej, dáváme tu snajpu, tady máme snajpu. Tak tebe zneškodníme, ještě jsem si ji vzal, tyjova. Tady máme 40 sekund, zkusíme nějaký takedowny. To bychom mohli najebrát, když... Oh, tak neskusíme. Píci. Tak, vezmeme si tady trošku tvrdší kalibr. Výborně, počkej, vrátku, počkej. Že mám dostat určitý množství sily. Počkej, ty jsi přestal pokládat tu bombu? Výborně, tak to bychom měli. Tak, teď se tamhle nahoru a teď tady budu takhle běhat sem a tam jako debil. A budu zneškodňovat ty, co mi tady pokládají ty bomby. Jo, naštěstí už mám teda ten skill, že můžu přebíjet při běhu, protože to je fakt neštěstí, když to nemáte to. Jestli hrajete Far Cry, tak to určitě využijte. Tak, výborně, to bychom měli, tamhle nám pokládá další, takže snajpu říkám. Zamíříme, zashiftujeme, výborně a běžíme. Tady já se vždycky zabiju kvůli tomu, že jak takhle běhám přes ty zítky, tak podržím shift a prostě spadnu dolů, protože použiju wingsuit, jo, kdyby vás to zajímalo, proto to vždycky dělám na tisíckrát.
Tak počkej. Oh, tady se mi fakt líbí prostě ten modrý zaměřovač, to je bombový. Jo, počkej, možná zase není. Jau. Počkej, jau. To není dobrý, to není vůbec dobrý. Tak lékárnička. Je někam, prosím tě. Tak, hele, 66 sekund máme tamhle. No oni pak přiběhnou nakonec všude najednou, jo, takže tady to bude ještě zajímavý. Já vím, že tady to místo tak bylo i ve Far Cry 3, jestli se nepletu, že tady jsem zneškodňoval bomby, které tady byly. Nebo hodně podobné místo tomuhle bylo i ve Far Cry 4. Počkej, kamaráde, nazdar, já tě zdravím, nějakých těch 30 bodů se určitě hodí. Tak, hnedka vezmeme snajpu do ruky. Zamíříme si, zašiftujeme. Když držím ten shift, tak jakoby on nedejchá a přestane se mu hejbat na chviličku ten zaměřovač. Jo, tak vidíte, já jsem zkušený střelec. Tak výborně, to bychom měli. Jo, počkej, už mi zase pokládají tamhle, bože můj. Tak, co si vezmeme za zbraň? Co tady ještě máme? Máme tady granátomet, no. Ale ten využívá tady na tu... Oh, takže budeme muset nakonec, výborně. Počkej, nestřílej. Děkuju. Tady to auto, to mi tady ale hodně překáží. Teď už nám to pokládají teda všude najednou. Počkej, brácho, vydrž. Ale vážně potřebuji trefit. Sakra, dostávám tady dobrý bomby, ale odkud? Odkud po mě střílíte, kluci? Já vím, že bude všude, no je to jasné. Počkej. Tak, tebe odstraníme. Tak, tebe odstraníme. To bychom měli teda, výborně, ty stejně pěkně prolí. No a ještě tam na kopec. Honem. Hurry, hurry. Jdeme do baráku, to je jasný. Pojď, poběž, dár nebát. Honem. 38 sekund, no a teď už nám pokládají teda všude najednou, no. Teď už je to tady, takže tamhle to vyřešíme snajpou. Jo, výborně. A běžíme teda pro toho posledního. Tak, vezmeme si tady pěkně panáka, modrý kalibr. Tohle se mně hrozně líbí, tahle zbraň. Krátká, malá, velká kapacita zásobníků, kterou můžete tahat sebou. Má to ten zaměřovač, to je výborná věc prostě. Tak, ale poslední panák. Tak, ty pojď na takedown. Nazdar. Tak to už mohlo být všechno, ne? Jo, to už je všechno. Tak a máme se vrátit teda tam k tomu typkovi, který nás prováděl tady tu karmickou záležitostí. Čekaj, já to chci všechno vzít? Jo, tady můžu vzít aspoň náboje teda. Take ammo, výborně. Ještě chci, samozřejmě, jen to pěkně do mě perte, do mě jde po mně, tak. Všechno mám nabitý, nemám to nabitý, tak si ještě nabijem. Tak a snajpu si nabijem, ať jsme pěkně připraveni na další akci. Tak, hop. Tak, teď mi tady vysvětlí ten týpek, jak jsem jim hrozně pomohl určitě. Doufám, že aspoň poděkuje, tyjo. Si to nepamatuju, tuhle část. Pomnite. Вот что бывает, когда люди забывают богов. Аджай, могло быть еще хуже. Спасибо. Výborně. Sakra, co jsou ty hvězdy? Jo, no, tady mi vysvětlují, že máme teďkom slevu na nákup o 25%. Za to jsme pomohli té karmě. No, máme tady plně nějaký ty karmické události, ty úkoly a za to si můžeme, já nevím, vylepšovat zbraně, pozvat si tam ty učníky. Proč zase hoří? Да храни тебя, Кира, брат. Монастырь слишком важен для города, для его жителей. Твой отец это понимал. Ему бы пригодились такие люди, как ты. Je to možné, že jsem takovýho hovoril, že jsem se fakt trefil do toho sloupu? O to snad není normální tohle. No tak se dáme ještě jednou teda, poslechneme si ještě jednou. Use the wingsuit, no. Používejte wingsuit tak, abyste se nezabili trapnou smrtí, nebo co tam psali. Čekaj, teď se podíváme. Tak, tady máme to Longinus, to jsou ty vedlejší úkoly pro toho typka s těma zbraněma. A mě to teďkom táhne teda na, co je tady, co jsou tady ty dvě hvězdy. Blood Rabbi Mission a Day Syringe Mission. To jsem předtím nedělal, to si ani nepamatuju, tohle z toho. No každopádně se tam můžeme jít podívat. Takže jo, já se tam přesunu a ozvu se. Takže jo, jsem tady u hvězdičky číslo 1, jsem zvědavej, co to pro mě vlastně znamená. Tolk? Tak dobrý, pojď si povídat. Adžaj, chorosý ty člověk. U mě novosti, tolko dla tebe. Pagan odpravil Vysokogorje tajnou expedici. А, я знала, что слово «тайное» тебя зацепит. Они разыскивают древний рецепт, целебное средство из орхидей.
Не дай им найти его. Я покажу тебе путь. Постарайся, ладно? OK, OK, takže jo, máme tady gyrokoptéru, to je asi po čtyřkolce asi nejlepší dopravní prostředek tady ve Far Cry 4, podle mě teda. Ještě je tady jedno bombový vozítko, ale to se nenachází moc často, je to takový ten malinký, hodně malinký, vypadá to jak nákupní košík, já mám to jednou, jo, vlastně vy už jste to viděli v minulém díle, nebo před minulým jsem v tom jezdil. Takový bomba zařízení. Tak, no. To je ta tajná mise. Ježiš, další panák, no to snad... Jo, ještě mě veze do těch hor. Ne, ty tady to já nechci dělat, ale... To já nechci dělat v těch horách, už vím, co to je. Tohle se mě nebude bavit. No, samozřejmě, že je to ono. Ježišmarja, tohle se mě tak nebavilo. No nic, co se dá dělat, tak jdeme plnit teda to, co nám... Ale nějaký panáci tamhle, můžu je zastřelit. A jo, já to budu hned střílet. A co se tady budu hrát na tajnýho? Já mám další panák. Počkej, vydrž. Já jsem si měl říct asi spousty nábojů. Myslím, že by se mi teď tomu hodili. Tak. A nazbíráme si to vlastně, já když je tady budu lootovat u toho, tak... Myslím, že to půjde samo, ale počkej, brácho. Jako je to fakt pěkně udělaný, jo, ty hory. To o tom ani potom, ale mě vadí, že tady fakt není prostě nic vidět a ten Far Cry je úžasný tím výhledem těch hor a tady je prostě úplný partlajs, jo. No nic, budeme se na tom se zvyknout, je to jenom kousek. Oh, tohle si úplně říká o to použít. Použít granátomet. To si říká úplně, počkej, tady kucí, to vyjde, pojďte ještě blíž, ještě kousíček. Chytej. Multikill 3 na 1, výborně, takže chytej. Tak a vás už teda dodělám klasika. Tady máme našeho modrýho kámoše, ten je fakt bombovej. Když se s ním teda umíte trefit, to je docela podstatná věc. Tak, počkej, vydrž, ještě, no. Ani normální, sakra, k němu můžou dojít náboje, když střílím. Počkej, vezmeme snipu, ať si taky trošku vychutnáme. Nazdar, kolego. Jo, to si neumřel, jo. Jo. Okay. Op, tady mám, výborně, tyjo, nějaký výbuch. Doufám, že to aspoň zabilo, tyjo. Počkej, tak mám jít někam, jo, aha, my to musíme někudy oběhnout. Počkej. No já jsem fakt hovado. No tak tohle bude na dlouho teda, no já jsem fakt blbec. No ne, já to nechci dělat celý znova. Tak nic, no, to se nepovedlo. Máme jednoho. Máme druhýho, popoběhnem. Jo, objevili jsme novou oblast, to jsem opravdu rád. Počkej, proč jsi zahodil tu buchačku? Dělej, že mě nevidíš, prosím tě, brácho. Ne, nestřílej, ježišmarja, jsi mě neměl všimnout. Počkej, ty ještě žiješ? Dostaneš dvakrát dvakrát snipou a ještě furt žiješ? No to snad ne, teda, jako to myslíš vážně. Tak další kluci na holení, kde pak jste? Tak musím si dávat bacha pod nohy, to už víme. Teda pod nohy, na nohy. To už víme, tak. Jo, tady jsme si výborně vystřelili ty tejpky. Takže si na to počkáme znova na tu situaci. Tak kluci, pojďte, ať se mi tam pěkně potkáte. Věřím tomu, že už mi to nevíde znova pěkně, no oni jsou moc daleko od sebe. Nic, zkusíme to. Takže se mi to povedlo znova, je to dobrý. Tak, jenomhle snipu. Já tady nejsem kupcí, vůbec mě nevšímejte. Máme jednoho. Druhej. Tak, tady vidíte, že prostě dneska se mi i docela daří těma výstřelama, že už nejsem taková lama. Jinak, jak jsme byli u Michaela na světě, tak jsem tam měl nějaký problém. Já nevím, jestli to bylo od Uplay nebo co, ale prostě zbraně mi nedávaly damage, prostě mi nestříleli. Já jsem dostal takhle sniperku do palice a ono to nezabilo, jenom ho to vyplašilo. Ty vole, už jsem tam byl málem znova. Takže jo, tady radši půjdu po tom mostě. Budeme se tady sbírat ty náplně do toho přístroje dýchacího, co to je? Luk lovecký a tohle, to bych si mohl zkusit, ale ta dělá kravál jako svině. Ale taky není špatná. Já se bojím, že tady asi někde zahynu. Ne, nemusím tady skákat na ten provaz, že ne? Já se bojím.
To je zajímavý, jak je to tady, jo, je to na tyči, já jsem si, to je vohnutý jako do zatáčky tam. Tady je to samá díra, abych se bál, že někam, hele, zkusíme to. Výborně. Výborně. Výborně, to je prostě taky dobrá zbraň, ale dělá to kravál, on nejde na to dát tlumič, což mě docela mrzí. Lol. Tohle to mě říká úplně, že by to chtělo. Oh, fakt že jo. Tak tohle jsem někde viděl tady tu část. Ne, neexistuje. A je to, vidíš to, já věděl jsem, jak domluvíme. Já hořím, nebo co to je? Ne, už nehořím, dobrý. Čekej, co mi to nabízíš plamenomé? Že bych ho využil. Ale místo čeho? Nemám místo čeho, nechci plamenomé. Tak, čekej. Doufám, že to nahrává, protože ten obraz běží a ta hra celkově běží až moc hezky. Jinak včera se mě povedla taková parádička, hrál jsem Counter-Strike, potom jsem si zapnul Far Cry, že ho půjdu natáčet a furt se mě to nějak jako by cukalo, nějaký problémy jsem s tím měl, říkám sakra, co to je pro boha, a pak slyším, jak mi někdo píše na Steam a nemohl jsem to najít, kam mi píše, jak jsem si to shodil na lištu a zjistil jsem, že mi píše Joe do Counter-Strike, takže já jsem měl puštěný Counter-Strike a přes to Far Cry 4, proto mě to cukalo, tyjo, já jsem byl z toho nešťastný, jenom jsem na to přijít. Díky Joe, že mi napsal, no jako ale, já se tady fakt bojím, že asi někde zdechnu, on by to chtěl nějaký uložení, nějaký, aspoň majíčko, krucinál, ježiš, to zase někam vlez, to se zase někam vlez, já tady já umřu, tady já to znám, co to bylo za podvod, takový jumpshooty, tyjo, počkej, umři, tak ty seš tady, jo, výborně. Mě zajímalo, fungují tady návnady, tady na počkej, co blbneš? Blbče, ty jsi mě zabil. Schválně vyzkoušíme, jestli tady fungují návnady. Ale na kop. Oh, RPGčko si říká, ne, mám granátomet, nebudu to tady. Nebudu vymýšlet kraviny, prostě jdu na místo, kam mě to vede. Na místo určení, ať se dostaneme tady z toho hnusného místa. Tyjo, to fakt jako mám jít tady po té skále, tomu nevěřím, jakože mám jít tady po té skále. Ale asi jo, no, jak to tak vypadá, já se docela bojím, že se tady někde sklouznu a skončím zase dole. A checkpoint, výborně, děkuju ti moc za checkpoint. Tak, tady máme nějaký doplnění toho kyslíku. Zkusíme ty návnady, jestli mám u sebe. Mám u sebe 3 návnady, výborně. Tak, počkej, co to tamhle je? Nevím, nebudu to zkoumat teďkom. Tak se běhnem si dolů, co to máme? Jo, panák zmrzlej! Dobrý den! Pěkný šátek na hlavě, no, ale už ti asi hovno platný. No, jak se tam mám dostat? Já už je co blbneš, čo, nech to, nedotuji. To je jako vážně? Kdybys mi dal aspoň vědět, že seš tady, já jsem tě vůbec neslyšel, tyhova. A že mi ta hra většinou umřve. A jak se tam mám dostat, jako? Aha, chápu, rozumím. Trošku pomalejší. Já si to vůbec nepamatuju tady tu část, protože se mi to fakt nelíbilo. Vím, že jsem tady furt umíral, jako, to každopádně. Tak, vyskoč, brouku, já nemám to tady přeskakovat, že ne? To já v životě nepřeskočím. Hop. Jo, přeskočím, jo, dobrý jsem zkušený. Znalej Far Cry 4, tak, výborně. Vypníme si nějaký ten kyslík tady, co se válí. Jo, a to bude dobrý, to bude dobrý. Já myslím, že až se dostaneme tam nahoru, tak tam ukončíme dnešní díl a budeme příště pokračovat přesně tady. Ne. Počkej, multikill, výborně. Ještě jeden prosichr, tak. To se povedlo docela, to jsem je potkal v dobrém místě teda. To jsem je mohl takhle zlikvidovat za pomocí granátometu. Tak, kluci, já se potřebuji fakt dostat tam nahoru. Ježišmarja. No ježišmarja, tohle to dopadne. Jo. Tady právě musíte se rozeběhnout se shiftem a pak ho pustit ve správnou chvíli. Což je opravdu nepříjemné. No počkej, tady mám pro vás, ale jako co? Jo, jasně, už to vidím. Slepej přes ty brýle vidím Paralyze. Tak počkej, ještě jednou. Trošku se rozhoupnem. Rozšoupnem se na to. Op. Jo. Jo, ty vole, tak to bylo jen tak. Tak teď jsem na chviličku vážně přestal dýchat, jako jo, abych vám pravdu řekl. Tak vezmeme si něco, co střílí náboje. Kdyby náhodou, člověk nikdy neví. Op. Opravdu to, ta hra běží až moc pěkně, já se bojím toho, že to nenahrává. No, uvidíme.
Ty zvuky z té masky, co to vydává, jsou opravdu šílený. Měli bychom mu dát trošičku oddech, aby se nám tady nezapotil. Už zase skákat? Chyť se, díky. Musíte se vlastně jakoby rozeběhnout se shiftem a pustit ho v tu nejlepší možnou chvíli. Hele, hop. Tak, já už chci být nahoře. Já doufám, že tady bude končit, jakoby. Já si to fakt nepamatuju tu zimu. Vím, že je tam těch misí víc. Nahoru na ty hory. Tak, ukáž, ale aspoň se podíváme taky, jak vypadá Far Cry z jiného pohledu. Jo, tady asi fouká. Jo, chlape, co ty tady vymýšlíš? Já myslím, že teď jsme momentálně na nejvyšším místě, který je dostupný ve Far Cry 4, ne? Kde tady neukazuje nadmořskou výšku. I když možná mapa ukazuje nadmořskou výšku. Souřadnice? Ne, neukazuje. XY, jo. To je škoda. Tak já tě teda oberu. Tak super. Já si myslím, že je na čase tady ukončit dnešní díl. A uvidíme se tady zase příště. Takže se mějte, ahoj.